Hippokrates kdysi napsal, že všechny nemoci začínají ve střevech. A měl zcela pravdu. Zdravé střevo je zcela zásadní pro naše zdraví. My dnes víme, a to je relativně překvapivě poměrně nová informace, i ty studie nejsou zas až tak úplně staré, je to otázka, dejme tomu 10 let, že střevní mikrobiom má zásadní vliv na to, jak se cítíme. My víme, že střevní mikrobiom má zásadní vliv na naše zdraví. Střevu se říká jednak střevní mozek. To je taky poměrně nová informace, že signály, které přicházejí ze střeva, daleko převyšují signály, které jdou z mozku do střeva. A kromě toho, což je už poměrně známá informace, většina imunity sídlí ve střevech. Proč to má praktický význam? Protože střevo v podstatě je ten rozhodující orgán, který ukazuje na to, jestli máme určité riziko nemocí. My ve střevech máme střevní bakterie. My jsme se už kdysi učili, že bakterie jsou něco, čeho se máme bát, ale dnes víme, že střevní bakterie rozhodují o tom, jestli jsme zdraví, a vyrábí spoustu důležitých látek. Jsou to různé látky, kterým se říká třeba mastné kyseliny s krátkým řetězcem, které mají účinky proti rakovině například, účinky proti zánětu. Chrání nás před alergiemi. A střevní bakterie, pokud jsou ve správném poměru, protože tam máme i takzvané hodné a takzvané zlé bakterie, které jsou tedy kontrolovány těmi hodnými bakteriemi, aby nepřerůstaly. V momentě, kdy třeba berete opakovaně a často třeba zbytečný antibiotika, anebo jíte některé potraviny, které vám neprospívají, aniž to třeba můžete vědět, protože většina problémů s potravinama může být mimo střevní obtíže. Ten poměr hodných a špatných bakterií, to je relativně špatných bakterií, protože i ty jsou důležité, pokud nepřevyšují v určitém počtu ty prospěšné bakterie, v sobě udržují, navzájem udržují určitý poměr. To znamená, že nám jde o rovnováhu vlastně střevní mikroflory. A o tom vlastně rozhoduje imunita, která právě z 80% sídlí ve střevech. Střeva rozhodují o tom, jestli máte nejenom fyzické obtíže, ale co je důležité, právě psychické obtíže. Dnes se ví, že například hormon štěstí serotonin se z 95% vyrábí ve střevech. To znamená, je možné, že do budoucna se budou léčit deprese přes střevo. Střevo rozhoduje o tom dokonce, jestli budete mít nadváhu nebo ne, protože když se dělají pokusy a hubeným myším se přenesl střevní mikrobiom z tlustých myší, tak ty hubené myši sloustly. A další nemoci souvisí se střevem, tak jako to vlastně popisujeme v knížce Zdravé střevo, kde tedy kromě toho, že tam je velký test střevní kondice, popisujeme zásadní obtíže spojené s trávicím traktem. A zásadní právě je střevní mikrobiom, který podporujeme potravinami, které jsou důležité pro střevní mikroflóru, a také tedy potravinami a celkově složením stravy. Zdravé střevo tedy je důležitá součást prevence a důležitá součást naší životosprávy a měli bychom se mu věnovat.